Gymnázium a střední odborná škola v Novém Jičíně uvádí digitální učební materiál v rámci projektu Zvyšování názornosti ve výuce, který je financován z prostředků Evropské unie, Evropského strukturálního fondu a Ministerstva školství České republiky. Digitální učební materiál JI-117 se věnuje složitějším goniometrickým rovnicím. Příklad číslo 1. Řešte rovnici s neznámou x oboru reálných čísel 2 sinus na druhou x plus kosinus na druhou x plus sinus x krát kosinus x se rovná 1. V této naší rovnici začneme tím, že člen kosinus na druhou x převedeme z levé strany doprava. Takže ho od obou stran rovnice odečteme, tedy minus kosinus na druhou x. Takže dostáváme rovnici 2 sinus na druhou x plus sinus x krát kosinus x se rovná 1 minus kosinus na druhou x. Pravá strana rovnice obsahuje dvojčlen 1 minus kosinus na druhou x, který je roven sinus na druhou x. Takže 2 sinus na druhou x plus sinus x krát kosinus x se rovná sinus na druhou x. Odečteme od obou stran sinus na druhou x a přepíšeme rovnici na sinus na druhou x plus sinus x krát kosinus x se rovná 0. Na levé straně můžeme vytknout sinus x. Sinus x krát závorka, sinus x krát kosinus x se rovná 0. Tomuto tvaru říkáme součinový tvar goniometrické rovnice a budeme ho řešit dále tak, že každou rovnici vyřešíme samostatně. Rozdělíme ji tedy na dvě části. Nejprve sinus x se rovná 0 a pak sinus x plus kosinus x se rovná 0. Jestliže se sinus x rovná 0, pak x nabývá hodnoty 0 plus 2k pi a druhým kořenem je hodnota pi plus 2k pi. Tyto dva kořeny lze zapsat pomocí jediného kořene, že x se rovná celočíselným násobkům pi. V druhé rovnici nejprve upravíme sinus x se rovná minus kosinus x a budeme hledat kvadranty, ve kterých má funkce sinus a kosinus opačná znaménka. To nastává v druhém kvadrantu a ve čtvrtém kvadrantu. V druhém kvadrantu se pak x rovná 3 čtvrtiny pi plus 2k pi a ve čtvrtém kvadrantu 7 čtvrtin pi plus 2k pi. Také tyto dva kořeny lze zapsat pomocí jediného, že x se rovná 3 čtvrtiny pi plus k pi. Nyní můžeme zapsat množinu všech kořenů k, která obsahuje množinu prvků k pi 3 čtvrtiny pi plus k pi, kde k je celé číslo. Příklad číslo 2. Řešte rovnici s neznámou x z oboru reálných čísel 2 sinus na druhou 5x plus 3 kosinus 5x se rovná 0. V naší rovnici máme argument 5x. Tento argument nahradíme pomocí substituce číslem a. Takže rovnici přepíšeme do podoby 2 sinus na druhou a plus 3 kosinus a se rovná 0. Výraz sinus na druhou a rozepíšeme podle goniometrických vzorců, takže se to rovná 2x závorka 1 minus kosinus na druhou a, připíšeme plus 3 kosinus a se rovná 0. Závorku roznásobíme, tedy 2 minus 2 kosinus na druhou a plus 3 kosinus a se rovná 0 a celou rovnici vynásobíme minus 1. Pak 2 kosinus na druhou a minus 3 kosinus a minus 2 se rovná 0 a zavedeme další substituci, tentokrát, že kosinus a se rovná y. Získáme tak klasickou kvadratickou rovnici v podobě 2y na druhou minus 3y minus 2 se rovná 0, kterou budeme řešit pomocí vzorce pro výpočet kořenů kvadratické rovnice.
Koeficient a je přitom 2, b je minus 3 a c je minus 2. Dosadíme do vzorce a dostáváme toto vyjádření. 3 plus minus odmocnina 9 minus 4 krát 2 krát minus 2 lomeno 2a, tedy 2 krát 2. Spočítáme a zjistíme, že se to rovná 3 plus minus odmocnina 9 plus 16 lomeno 4, což je odmocnina z 25, takže 3 plus minus 5 lomeno 4. To vede ke dvěma kořenům. Jeden kořen 3 plus 5 lomeno 4 je rovno 2 a druhý 3 minus 5 lomeno 4 je minus 1 polovina. Vrátíme se zpátky do druhé substituce. Nejprve tedy kosinus a se rovná y, kam dosadíme nejprve, že kosinus a se rovná 2. Protože funkce kosinus má obor hodnot od minus 1 do 1, je zřejmé, že tento kořen nevyhovuje a proto to nemá řešení. Druhý kořen kosinus a se rovná minus 1 polovina vyhovuje, takže dostáváme výsledek z druhého kvadrantu 2 třetiny pi plus 2k pi a ze třetího kvadrantu 4 třetiny pi plus 2k pi. Funkce kosinus je záporná právě v těchto dvou kvadrantech. Odtud se vrátíme do první substituce a položíme 5x rovno a1, tedy 2 třetinám pi plus 2k pi. Celou rovnici podělíme 5, takže se x rovná 2 patnáctiny pi plus 2 pětiny k pi. Po druhé 5x položíme rovno a2, tedy 4 třetinám pi plus 2k pi a opět celou rovnici podělíme 5. X se pak rovná 4 patnáctiny pi plus 2 pětiny k pi. Na závěr zapíšeme množinu všech kořenů. K obsahuje body 2 patnáctiny pi plus 2 pětiny k pi, 4 patnáctiny pi plus 2 pětiny k pi, kde k je celé číslo. Příklad číslo 3. Řešte rovnici s neznámou x oboru reálných čísel tangens x plus kotangens x na druhou minus tangens x minus kotangens x na druhou se rovná 4. Tuto rovnici začneme řešit tak, že nejprve umocníme výrazy v závorkách podle vzorce a plus b to celé na druhou a a minus b to celé na druhou. Rovnici přepíšeme do podoby. Tangens na druhou x plus 2 tangens x krát kotangens x plus kotangens na druhou x minus druhá závorka tangens na druhou x minus 2 tangens x krát kotangens x plus kotangens na druhou x uzavřít závorku se rovná 4. Odstraníme závorku tím, že převrátíme znak. Tangens na druhou x plus 2 tangens x krát kotangens x plus kotangens na druhou x minus tangens na druhou x plus 2 tangens x krát kotangens x minus kotangens na druhou x se rovná 4. V této rovnici na levé straně si můžeme povšimnout výrazu tangens x minus tangens na druhou x, které se navzájem odečtou, a podobně i výrazy kotangens na druhou x. Zbývá nám tak, že 4 tangens x krát kotangens x se rovná 4. Celou rovnici podělíme 4. Takže tangens x krát kotangens x se rovná 1. Tangens x krát kotangens x je základní goniometrický vzorec, který se rovná 1, takže rovnici převedeme do podoby 1 se rovná 1, což je pravdivý výrok. Zdánlivě jsme hotovi, ale musíme ještě vyřešit podmínky této rovnice. Naše rovnice obsahuje výrazy tangens a kotangens. Proto funkci tangens rozepíšeme na sinus x lomeno kosinus x a zároveň kotangens x na kosinus x lomeno sinus x. Kosinus x se proto nesmí rovnat nule, což nastává pro hodnoty x se nesmí rovnat 2k plus 1 pi půl. A také sinus x se nesmí rovnat nule, to znamená, že x se nesmí rovnat k pi, kde k náleží z. Tyto dvě podmínky zapíšeme formou jediné,
že x se nesmí rovnat k pi půl, kde k náleží z. A to jsou přesně čísla x, ve kterých by naše rovnice neměla řešení. Proto množinu všech kořenů k zapíšeme v podobě, že je to množina reálných čísel, do které ale nepatří právě celočíselné násobky pi půl. Příklad číslo 4. Řešte rovnici s neznámou x oboru reálných čísel, tangens na druhou x plus 3, kotangens na druhou x minus 4 se rovná 0. První úprava této geometrické rovnice bude spočívat v tom, že funkci kotangens na druhou x nahradíme funkci tangens podle geometrických vzorců. Levá strana je tedy rovná tangens na druhou x plus 3 lomeno tangens na druhou x minus 4 a rovná se celá 0. Odstraníme zlomek, tedy vynásobíme celou rovnici tangens na druhou x. To můžeme provést, ovšem za předpokladu, že tato úprava bude ekvivalentní, to znamená, že budeme mít jistotu, že tangens x se nebude rovnat 0. Tangens x se nesmí rovnat 0, takže x se nesmí rovnat k pi, kde k náleží z. Také kosinus x se nesmí rovnat 0, neboť tangens rozepsat na sinus lomeno kosinus, takže x se nesmí rovnat 2k plus 1 pi půl. A také sinus x se nesmí rovnat 0, což vyplývá z funkce kotangens. Celá podmínka lze zapsat ve tvaru x se nesmí rovnat k pi půl, kde k náleží z. Za této podmínky můžeme výrazem tangens na druhou x násobit, takže rovnici získáme ve tvaru tangens na čtvrtou x plus 3 minus 4 tangens na druhou x se rovná 0, kterou upravíme pomocí substituce. Přepíšeme ji tedy do podoby a na druhou minus 4a plus 3 se rovná 0, což je normovaná kvadratická rovnice, kterou upravíme rozkladem součin podle větových vzorců. Rovná se tedy a minus 3 krát a minus 1 se rovná 0. Takže první dílčí kořen a je 3 a druhý dílčí kořen je 1. Odtud se vrátíme do substituce. Nejprve tangens na druhou x se rovná 3 a pak tangens na druhou x se rovná 1. Rovnici tangens na druhou x se rovná 3 odmocníme. Tangens x se pak bude rovnat plus minus odmocněna ze 3. To vede na dva možné výsledky. Jednak tangens x se rovná odmocněně ze 3. Funkce tangens je kladná v prvním a ve třetím kvadrantu. Kořen můžeme zapsat souhrně jako x1 se rovná pi lomeno 3 plus k pi. Nebo se tangens x rovná minus odmocněně ze 3, což nastává v druhém a ve čtvrtém kvadrantu a kořen zapíšeme souhrně jako x2, který se rovná 2 třetiny pi plus k pi. Další řešení získáme z rovnice tangens na druhou x se rovná 1, kterou také celou odmocníme. Pak tangens x se rovná plus minus 1 a to opět vede na dvě možné rovnice. Tangens x se rovná 1 nebo tangens x se rovná minus 1. Jestliže tangens x se rovná 1, pak x se rovná pi čtvrt plus k pi. A jestliže tangens x se rovná minus 1, pak x2 se rovná 3 čtvrtiny pi plus k pi. Na závěr zapíšeme množinu všech kořenů, neboť ani jeden z těchto kořenů není obsažen v podmínce. K se rovná pi lomeno 3 plus k pi, 2 třetiny pi plus k pi, pi čtvrt plus k pi a 3 čtvrtiny pi plus k pi, kde k náleží z.